Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u 592. vydání Havlíčkobrodských minut. Hned v první reportáži se podíváme na brodskou základní školu Volkerova, kde si návštěvníci vánočně zpříjemnili sobotní dopoledne. V Havlíčkobrodské základní škole Volkerova se v sobotu 26. listopadu uskutečnila tradiční předvánoční akce s názvem Darujme si čas. Učitelé, děti, rodiče se sejdou v předvánočním čase, obyčejně to bývá v podstatě první předadventní sobotu. Sejdou se, něco se spolu vytvoří a ten čas se vlastně darují a stráví spolu ve škole. Letošní rok se rodiče, děti a učitelé sešli již po 6. a do brodské základní školy tak o sobotním dopoledne zavítalo přes 350 lidí. Začínalo se v podstatě skromnějších podmínkách, těch dílen nebylo tolik, také nebylo tolik zájemců o ní. Začínali jsme na nějakých 150 zájemcích, tu první akci, ten první rok. Letos už je to tak, že v těch dílnách je přihlášeno 350 zájemců a už jsme v podstatě na hranici únosnosti, už nejsme schopni těch zájemců přijmout víc. Akce se podle ohlasu návštěvníků dobře. Daří se mi to dobře, je to tu dobrý a povedlo se mi to dobře. Vyrábíme adventní věneček ve fialové barvě. Věnec máme, ale vašle nám zatím moc nejde. No, vyrábíme adventní věneč, no a tady se nám to dobře. Tak u nás si mohou vyrobit sklíčka barevná nebo folie lepící na sklo. Já jsem tady druhým rokem a vyrábím jakoby sklíčka, koupila jsem si další 4. Bavím se tady. Který 29. listopadu oficiálně odstartoval na Vysočině nový dobročinný projekt. Metoda kryoterapie neboli léčba mrazem je typická tím, že proti sauně, kdy vstupujeme do prostředí s vysokou teplotou, zde klienti vstupují do tzv. Kryokabiny, ve které navodíme terapeutickou teplotu od minus 120 stupňů zhruba. Máme tady možnost se dostat až na minus 160 stupňů. Jmenuje se Mrazíme těla, hřejeme srdce a jeho organizátorem je Kryocentrum Vysočina, které sídlí ve Žďáře nad Sázavou. Představit kryocentrum a kryokomoru do Havlíčkobrodského domu pro seniory přijel lékař Pavel Vávra. Projekt Mrazíme těla, hřejeme srdce je projekt, kdy chceme seniorům z celého kraje Vysočina a nejenom seniorům nabídnout možnost kryoterapie zcela zdarma. Je to proto, aby naše kryokabina pomáhala také lidem, kteří si třeba terapii nemohou dovolit nebo jsou jakýmkoliv způsobem limitováni. Podstatou projektu Mrazíme těla, hřejeme srdce je fakt, že řadě lidí ze sociálně slabších skupin v současné době chybí peníze na komplexní péči o zdraví. Proto se v kryocentru rozhodli rozšířit tuto léčebnou proceduru a v první vlně nabídli možnost vyzkoušet kryokomoru zdarma domovům důchodců. Tradiční mikulášské akce se kvapem blíží. Ve čtvrtek 8. listopadu proběhne peklo v galerii, ve kterém budou mít děti možnost navštívit peklo a nebe. V pekle si čerti v knize hříchů zjistí, jak děti zlobily a v nebi mohou dát Mikuláši vlastnoručně namalovaný obrázek, zaspívat písničku nebo zarecitovat básničku, za které od něj dostanou malou sladkost. Po celou dobu bude v galerii probíhat výtvarná dílna, kde bude možnost vytvořit si malý výrobek s mikulášskou tématikou. Na vánočním koncertu, který se bude konat ve čtvrtek 15. prosince od 18 hodin v barokním kostele svaté rodiny, zazní nejznámější koledy od Johanna Sebastiana Bacha, Georga Friedricha Händla, Maxe Regera a nejstarší české koledy od Adama Michny. Vánoční písně zazní v provedení zpěvačky a absolventky Vídeňské hudební univerzity Lucie Kordové a varhaníka a vítěze Pražského jara Petra Hostinského. Brodským rebelům se tento týden dařilo na domácím ledě. Na něm se ve středu 23. listopadu utkali s hráči z Benátek nad Jizerou. Z naší strany špatně odehraná první třetina.
celý zápas špatně odehraný přesilový hry a šance, které jsme si vytvořili v druhé třetině, byly zakončeny s malým důrazem. A to, co jsem říkal, naše přesilové hry byly špatné a v té jsme ještě inkasovali v třetí třetině. Nemůžeme být absolutně spokojení s tím výkonem, co jsme předvedli na venkovní půdě. Tak samozřejmě, to na to tady řekl, já si myslím, že my jsme zase tu první třetinu si hráli dobře. Hosti jsme k ničemu moc nepřipustili, ale bohužel těma vyloučeníma v druhé třetině a tím, že jsme začali hrát taky zase něco jiného, než jsme hráli první třetinu, jsme se dostali sami pod tlak. No. Rozhodlo samo, jak se říká, že když nedáš přesilovku 5-3, nezaslouží si vyhrát, tak to asi rozhodlo. Ta třetí třetina, sam hosté srovnali, já si myslím, že jsme potom odehráli dobře takticky tu třetinu a musím se pochválit za to nasazení a tu bojovnost za první a třetí třetinu. V zápase vybojovali vítězství 2-1. O tři dny později, v sobotu 26. listopadu, byla Brodská Kotlina svědkem dalšího vítězství, tentokrát nad Šumperkem. Zápas, já si myslím, že jsme docela slušně vstoupili, když tam byly jak šance na jedné, tak na druhé straně, ale první třetina z mé strany mi o tím se mi docela líbila. Říkal jsem, že musím takhle pokračovat aktivně, bruslit, napadat přes hráče. Bohužel na druhé třetině jsme trochu přestali bruslit. Brod nás přebruslovali, vypracoval si spoustu šancí a dával z toho góly samozřejmě. A my jsme byli hodně pod tlakem v některých momentech. No a v té třetí třetině jsme si řekli, že to ještě zkusíme, že to není promrtý zápas. Takže zkusíme první nějaký kontaktní gól a to se nám podařilo samozřejmě docela brzo. Ale bohužel tam se asi zlomil ten zápas v tom okamžiku, když jsme tady další střídání inkasovali na 3-1 a tam to se nemůže nám prostě stávat. A zabalili jsme to, šli jsme do toho dál a bohužel teda jsme stali čtvrtý gol, první 4-2, pak jsme ještě nějaké dvě šance, ale bohužel neproměnili jsme a tím pádem 4-2 a Brod teda vyhrá zaslouženě. A bohužel mrzí nás to, že nevezem žádný bodík odsud a samozřejmě jsem povolal před trenérem manšaftu a odvedli dobrý výkon. Soupeř z něj šel strach, protože měl teď poslední dobou dobrý výsledky. Věděli jsme, že bude hrozně nepříjemný v tom přečíslení, v tom protiútoku rychlým a to si myslím, že ukazoval. Ta první třetina bych řekl, že na obou dvou musel vidět, že těch zápasů jde tolik za sebou, než se sebe dostali tu únavu. Tak to tady chvíli trvalo. Ty druhé třetině bych řekl, to je za nám vyšla parádně. Tak jak nám vždycky vycházely jenom ty první nebo třetí třetiny, tak nám tentokrát vyšla dobře druhá třetina, kde jsme ty branky dali, ty šance jsme si vytvořili. No a ty třetí, asi to rozhodující moment bylo to, že jsme dostali na 2-1, ale hned jsme z protiútoku vlastně dali na 3-1. Já bych chtěl pochválit vlastně Standu, protože ten to měl hrozně těžký, ten po měsíci nastoupil a měl to hodně těžký a já myslím, že se to zhostil dobře a za druhou třetinu musím poblahopřát, ale ty třetí třetině v tom závěru, když jsme dali tu přesilovku a tam jsme to měli spíš hrát víc takticky, tam jsme udělali nějaké chyby a kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby jsme dostali nějakou branku, ale je to za náma, nehrabme se v tom, vyhráli jsme a to je důležité. Utkání nakonec skončilo 4-2. Šňůrou zápasů pokračoval Rebel v pondělí 28. listopadu výškou do Ústí, na které už nestačil a odnesl si prohru 5-0.